věc, takže je tady Krocán, uděláme nový video. Bude se to jmenovat Jsme na chatě. Teďka jsme na chatě, vidíte tady krásné cihličky. Takové dobré. Baby. No tak dál. Dáme do desky. Dáme do netba. Na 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 na. Pičo. Up in the dark night, I'm in the dark sense. Jdeme dál. To je pavučina. Chceme vám to ukázat, jestli je to vidět. Pavučina je tady. Možná jste to viděli, možná ne. Je mi to jedno. No. Nic, jdeme dál. Kámo, nám se podívat sem? To je asi jiný pozemek, nevadí. Není to jiné, je to velký. Možná. Protože je to vedle nás a jsou tady dveře, tak nevíme, jestli je to naše nebo někoho jiného. Protože to není ostaraný. Fuj, tam je něco velkého a letí to. Jdu pryč. Kopři by tam byly. No, tak vidíte, tam úplně dolů. No nic, tak jdeme dál. Ukážeme vám tady náhradí. Tam se tam zkusit podívat. Proč? To není naše. Nic, tak jdeme dál. Chceme si dát natrhat jabka. Ne tam, tady ten. Pojď, tady ten je. Já nevím. Ne, to je ten dál, tady. Jo, tady jsou. Zaberu jablůčko. Tu máme jabko. Do prdele. Zaberu kamerku tam. Počkat, musím to dát pryč. Tak, Fuj, brouk. takové malinké. Tady je proma. Ne, to je shnilý, no fuj. To je odpor. Kopni do toho. Ještě. Ještě. Ukáž, zkusím to já. Zkusím to já. Kapni do toho. Dobré. No, Máš už jabko? jsi slepý? Co ty slepý, ty kokot? Nic, jdeme dál. To bude asi vše. Ne, ještě vám ukážeme vnitřek. Jak to vypadá zevnitř. Ukážeme vám rodinu. Ne. Tak jo, no. Tam se podívat tam to zbytě. Ne, Asi si frajer. nejsem. Ne, tak já jsem. No tak běž. Asi trdvo. Běž tam. Proč? Tak když jsi frajer ty, Proč se bojíš? že to není naše. Když jsme to koupili a nebyli jsme se podívat s rodičema, jestli je to naše nebo ne. Takže to nevíme. Tak to dáme na možná. Tak první to bude vše. Počkej, nekončí. Proč končíš video? Může být o moc delší. Nic, jdeme si umýt jabka. Ukážeme vám to zevnitř a asi ukončíme video. Vidíte?
Dáme to na stránky, mámo. Ha? Dáme to na stránky. Tady nejde nic vidět. Vy to ještě nahráváte? Jo. Je tady žárovka, Jo. ale kdo se rozsvícuje? Jo, dobré. My by to mělo jít trošku vidět, tady to nefunguje, že? Zítra bys byla u nás. Tak to asi Končíme. Naschledanou.